odnáším si to, co jsem věděla, než jsem sem jela, ale upevnilo se mi to moje vědomí, že tady skutečně máme vojáky, profesionály, že tady skutečně je to dovednost, kterou jako Česká republika jsme si chvíli museli budovat, protože samozřejmě, že když jsme přecházeli z MIGů na západní typy letounů, takže to znamenalo i velké změny pro naše vojáky. Myslím si, že rozhodně nám dokazují na všech misích i tady v České republice, když jsou i nějaká cvičení nebo když je vidíme při průletech, že jsou to profesionálové, na které bychom měli být skutečně právem hrdí. A díky té situaci, která teďka aktuálně se děje na východ od nás, tak to má i ten politický rozměr, že jasně patříme jako Česká republika mezi země Aliance, které prostě počítají s tím, že bude-li zapotřebí, tak poskytnou pomoc i tu leteckou podporu tam, kde to je zapotřebí.